Ano, přesně to byla navigace. Já tě zdravím u nového videa a přijeli jsme z Prakar festivalu, všichni byli totálně rozbití a našli jsme na jednom portálu S13. Je za hodně podezřelou cenu a je kousek za hranicema. Takže jsme si všichni sedli do auta a jedeme směr Polsko. Vůbec nevíme, co to bude za auto a vůbec nevíme, v jakém bude stavu, nic prostě. A ta cena je docela podezřelá. A my jsme si řekli nějakou hranici cenovou, pod kterou, no, nad kterou nepůjdem, i když je to jakoby úplně jiná částka, než je na tom inzerátu. Ale prostě jen tak ze srandy tam jedeme a zkusíme, jestli to třeba ten prodejce neprodá. Tak uvidíme, co se bude dít. Jedeme směr Polsko. Hodin, úplně ideální čas na kupování auta. Uvidíš krásně lak a všechny věci. Tam doprava. Ne. A hledáme teďka barak, ve kterém to je. Jinak jsem konstatoval jednu věc a to je ta, že jsme po šuci, protože je nás na garaži tolik, že každý měsíc tam řešíme někdy nějaké auto a podle mě už je to docela nemoc. Vidíte někde to auto? Tak zkus zastavit tady, já mu napíšu. Protože to bylo jako přesně tady. Počkej, dívej, dívej, dívej. Tady jsou nějaké. Sportovníka. Půjču ten Mercedes tady. Aha, ty jsi tu a možná až tam. No ale ty otázka jsi tady po té cestě. Ukáž. Hned prosím, stoj chvilku. Už stojím. Skromná ulice. Skromná. To ulice Skromná. Ty tam jsme, ne? Jsme. Takže jsi musel otočit. No, takže... Počkej, počkej, my jdeme po té Skromné, ale. No. A my potřebujeme nějakou. Skromná. 2 hours later. No, počkej, tady přejedem. Tady je. Tu je. Jo. Pokud scháníš auto a chceš se dozvědět o jeho historii, tak můžeš vyzkoušet Car Vertical, který ti dokáže o tvém budoucím autě zjistit spoustu informací. Na Car Verticalu zjistíš skutečný počet najetých kilometrů, zda nebyly kilometry stočené, jestli bylo auto bourané nebo kradené, zda bylo použito jako taxi, v půjčovně, anebo jestli sloužil třeba pro přepravu. Car Vertical ti poradí, na co si dát při koupi pozor, jaké jsou výhody a nevýhody daného modelu auta, který jsi vybral, a spoustu dalších užitečných informací. Pokud bys chtěl Car Vertical vyzkoušet, tak v popisku videa najdeš link se slevovým kódem a můžeš si ověřit právě tvoje budoucí auto. Because I never drove it in the winter, so like no way for this. I've got photos of it, so well, it doesn't have the best person from Audubon S40 from Project 86. I know that. There's an oil leak. You can see it. It's like in here. Yeah. Actually, it was like this when I got the car back. It's really hard to prove. Very hard to prove. It's not that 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 to není problém. Uvidíme. Tak kdyby si dal můj dobrý kamoš. Si chce strašně vzít tu moji S13 s tím mezerkem. A je to zase taková úplně schoda náhod, že já jsem strašně chtěl tuhle šedou. Že Hane jsme chtěli lakovat do šeda tu co mám, tu zelenou. Přímo do téhle šedy originál. A tady je tak jezerko. Takže zase klasicky to smrdí pluserem, protože jsem si přivolal zase něco, co jsem nechtěl, nebo ne, že nechtěl, já jsem to chtěl právě, ale že je to halda, že se objevilo zase kousek od baráku, šedé, má tam jezdičko podvozek a vypadá to relativně hezky. A hlavně tam jezerko, já jsem to chtěl kvůli tomu jezerku. Mně nejde až tak o tu kasky, ale o to, že tam je to jezerko v tom, protože to má mnohem větší potenciál a mnohem větší podle mě výdrž než CAčko. Takže zkusíme to projet, nastartovat a uvidíme, co to bude dělat.
Ne? Není. Je to plech. Stačí, ne? Dobré, dobré, stačí. Toto moc dobrý není. Proč? Vyrazlo uložení? Ne uložení. Ale normálně je to kousek vyrvany. Co? Napravnice. Napravnice je vyrvaná? Skoro jo. Nebo jsi mi značkla. Tady v bodě. Ale tady je to no. Ale jinak to není až tak strašné. To záleží, co je pod tou ochranou. Tady to dostal šupu. Tady je to též pobité no. To je povařené podle mě, ne? Je. Tak to je všude, ale na všech. Tady to prostě trpí. Je. Brutálním způsobem. To je na všem měněné. Jako, není to až taková bída. A převrovka je vlhka, nebo se mi to nezdá? Ty jsi vlhky. Ne, převrovka není špatná. Ty motory tam byly. A on říkal, co jsi o druhém stupni. Tak hele, převrovka není problém. No, ale už máme jenom jednu. No, to nevadí. Ale máme. Je otázka, jestli ten spodek je fakt tak ošetřený nebo zamaskovaný, ale má to 4 roky, říkal. A ty nosníky, to jsou taky dělané už, že? Nebo? Je, jako to vypadá jak origo popravdě. No, právě že moc ne. Tady ne, tady je to vařené. To je přesně to je to, tu máš, tu máš takhle svar. To je to, co jsem říkal. Jo. Jako tam dopředu nevidím, ale to se zhodu to vypadá jako origo. Ne, to je to, co jsem říkal, že to trpí prostě na to. A tady je to vařené? To vidíš? Jo, to je to tež vařené. Tu máš plát. A tam další. Tady je plát. To je elektřina tady u toho kola? To je na to, že elektřina. Ale jak je to prodřené už. Otázka, jak jsou na tom ty předky těch nosníků ještě, no. Jakoby ta jedna strana vždycky trpí hrozně. A ten podvozek je celkem nový asi. Podle toho, že není úplně jako nějak extrémně zašlý. Doma, proč jsi mě nezastavil? No, já jsem celé to pokušel, ale... Práce na tom bude dost. Tak jako práce na tom je, no. Kde je kule? Tam dole, malčí. Tam je úplně prcek. To nevadí. Ale já mám na tak na 800 koní, kámo. Mm-hmm. To má kolik koníků? Já mám fakt obrovský na garaži, jeden navíc. Jako prostě já to nechápu, jak je to možné, ale prostě já jsem řekl, že chci tu šedou, že jsem nad tím uvažoval, protože mají do laku tam ta a čekaj, jenom hadě na nenasouvá do toho zvedáku. Já mám prostě tu rozebranou, byla zelená a já jsem koupil dveře ve Fritku místku od jednoho pána a oni byli šedé, tak jak tohle auto, já jsem říkal, tyjo, hej, nebylo by možná špatné to udělat do takové šedé. A on se valí po zemi, no. Udělat to do takové šedé a možná by to vypadalo hezké kultivovaně. A teďka přijedem tady a prostě to auto je celé šedé, hej. Tak já nevím, kamo. Přijde to normální? A hlavně ještě ten transmitter. S13, no. Jsem S13. To je zlé. Ale jo, tak pokud si ode mě Honza veme tam tu, tak je to ve své podstatě jakoby vylej nalej, no. Mm-hmm. Dejme tomu. S tím, že mu dáme tady ty ramena a on si je použije vlastně tam na tu. Protože jsme si domluvali, že... Už jsem dal ramena, dal jsem tam podvozek a dal jsem tam z GKTechu prodloužené tyčky řízení a tu kostičku na rejdy, což Honza nepotřebuje, takže by jsem mu nechal podvozek, protože podvozek je tu stejný, je to ISCčko a vzal bych si takové ramena, prohodili bychom je a redukce na rejdy bych si vzal. A tím pádem bych to měl ve své podstatě to samé, akorát v šedé barvě. Uvidíme, co ten motor ještě. Honza si šel projet, půjdu si projet ještě já, ale takhle po karosářské to nevypadá úplně nejhůř, je to popravené, nosník je tam povařený, ten pravý nosník na všech S13 trpí, já nevím, jestli tam je nějaká výrobní vada nebo něco, jestli tam zateče nějak víc vody a prostě prohnije to, ale děje se to, tady je to opravené, jsou tam opravené ty podběhy, ty kapsy vzadu, které jsou vždycky zhnilé, ty jsou tady popravené a uvidíme, budeme to ještě projet, pojďme se na interiér, pojďme se do kufru, jestli tam nejsou pohnilé
náhodou jakoby nějaké části vevnitř a třeba s tím pojedem domů. Spojka je úplně dead, tam propouští spojkový váček podle mě, protože občas musíš namačkat, aby fungovala, plus zabírá strašně brzo, takže přitačák asi. Převodovka je před smrtí, ale motor zní úžasně, na to, že tlačí 0,8, tak to je fakt hezky. A jako prajece. A co to VCT? Ne, vůbec žádný na to nic. Ano, on říkal, že občas to je dělá, občas to nedělá, to prostě začíná odcházet. To teprve začíná odcházet, víš co, ale jako ten motor zní fakt krásně, jedině se to prostě převodovka je na nic. Ten difrák jako není moc slyšet ještě, ale s tím, kolik tomu utíká oleje, tak podle mě to dlouho nedá. A ta spojka je fakt na nic. Jakože udělat... To může být jen válček, teoreticky. V nejlepší variantě, ale spíš... No, spíš spojka. Spíš minimálně jako přitačák s českým, ale... Což není zase takový... Jo, není to takový extrém. Jako základ je ten motor a ten je podle mě úplně v pohodě. Však projeď se a uvidíš. S tebou. Vlezeš se tam? Look at this road, this bit rough. The exhaust. Nevím, no. Jakože... Nevím. So, what would you say? I thought my price on the mobile, not the... It's not final price. Yeah. It's not final price. No. Just make an offer. Let's discuss it, actually. I actually had a papers, like agreement. Vypadá to, že jsme se dohodli. Za ty peníze je to dobré. Něco za to chtěl, s tím, že jsme šli o něco níž. Ne tolik, kolik jsme chtěli, ale ještě nám k tomu nabídl, že když jakoby se nějak dohodneme na ceně, takže nám k tomu dá druhý přední nárazník, dá nám k tomu laminátové blatníky přední, dá nám k tomu rozpěru motoru a v podstatě nám řekl, že cokoliv, co najdeme u něho ve sklepě na 13-14, tak si můžeme vzít, což může být super, nemusí, uvidíme, ale jako ty peníze jsou adekvátní. A motor zní dobře, krom toho, že tam trošku klepe VCTčko, tak motor zní dobře, uvidí se, jak to dopraž to rozdělá, každopádně ten motor podle faktury je dělaný, bylo tam, je to kompletně předěsněné, byly tam dělané písní kroužky. Uvidíme. Převodovka je teda před smrtí, ta se bude muset určitě vyměnit a teče olej z diferenciálu. Uvidíme, no. Jako určitě na tom autě bude hodně práce, je tam strašně karosařiny. Kdo tam upravoval čelní sklo, s tím, že to udělal hrozně. Jsou tam zrezlé zadní blatníky, jsem zrezlé nosníky ze spod, ne ještě, takže by byly úplně mrtvé, ale jsou dost zrezlé, chce to celkově jakoby ošetřit ten podvozek, oškrábl ho, podívat, co na tom je. Ale jako za mě je to dobrý deal a kdybych do toho měl jít já, tak do toho jdu určitě taky. Tady někde zhruba je schodek kitu, takže to vlastně stačí jenom takhle celé přebrousit. Dobré, ale tak stejně máš na tom asloupku, víš? Tam bude podle mě taky. Vidíš tady, jak je ta barva dopraskaná. No, to vidíš od jeho vrstvu barvy a to vidíš, že to je kitované. Takže to prostě jenom přebrousit, že pak lakne. Proč je to kitované celé? Tak proč asi je tady vařeno? Tady.
A tady celé. Mimo jiné, že ono už to předtím rezlo, tak někdo jenom předtím překytnul a zase. Prostě nechápu, že prostě musíme být tak nemocní. Jo, my nemůžeme udělat tu aplikaci, co jsme si bavili s Honzou. Honza říkal, že uděláme aplikaci, která bude hlídat všechny portály a bude ti vypisovat ty auta, které tam vyskočí. To ne. No to, ne, to nejde, no. To nemůžeme. Všence, furt v klidu, kámo, je fotka na řidičáku. Lukáš je totální skejťák, to je Lukášův řidičák. Kámo, na ten řidičáku je prostě skejťák jak nikdy. OK, thank you. Co ty oleje tam poházené v tom kufru, kámo? Jo. To je povinná výbava. Jo. A co tu má zvláště přivařené? To potřebuješ. SK Pásky, vidíš to? Výbava každého milovníka starších aut. SK Pásky, když něco upadne, nejlepší věc. Hane, jenom bych ti chtěl říct jednu věc. Jsem rád, že spolu chodíme na obědy. Jsme seděli na obědě. Na pozdním obědě, protože jsem přijel z Prakar festivalu. A Han mi říká, dívej. A říkám, tyjo, to nejpadá úplně nejhůř. Kde to je? Jo, to je kousek, to je kousek. No. Kámo, dívej, co tady je. A to je v Polsku. A je to kousek. Když jsem mu řekl, kde to je, tak mi řekl, je to kousek. A já, super. A teď jsme ten kousek my, no. Já jsem kamenu strašně zvědavý, jak přejedeme přes ty tsunami vlny, co jsou za hranicema. Oh. Když jsem jel s S14, kámo, to bude cink, cink, cink. No, to nebude cink, cink, to bude co to tady stojí? To je pomalé a rezervy. Ale. A ještě máš 36, kámo, s cíbrnou ve 2-litrovém benzínu. Jo, mi říká. Tady čekáme. A on mi říká, že má víc audole. A pořád tam chybí 3 diamanty. On si chce kupat, Evo. No, on to říkal. Já mám pravdu, že povedal, že se ještě nikdy rozhodne. No ale jo, že to je jedna z variant. No, no, no. On mi to psal, když jsem si s ním psal. Že to je jedna z variant. Z variant. Já ho svezu, on si to rozmyslí. Jo, on si koupí Imprezu, to je jasné. Ale to tvoje není Evo. Oh. Sám si řekl, že se ti líbí. Líbí, ale kamo, pro mě je Evo 7, 8, 9. Takže to není Evo. Je jako to je Evo? To Evo, ale pro mě je tam... Všichni říkají, že desítka už není Evo. Vypadá trošku jinak než ty ostatní. No, trošku. Hodně jinak. Ale ne, jako tak pozor, ta tvoje je hezká, kam. To jsem řekl, ta se mi fest líbí, ten bodykit. Ubral bych ty nafuky na kapotě, ale jinak je super. Máš někde tu druhou čelovku? Já jsem dal. Naposled, když jsem takhle chodil do sklepa v Polsku, tak jsem sbíral věci z Eva. Jak to? Když jsem kupoval Evo v Polsku, aha, tak jsme taky byli ve sklepě vybírat všechny ty díly, co na garaži. Tu palubovku, tu ližinu a všechno. A, pošta? Pošta. Řetěz? Řetěz. Nice. Nárazníček. Anything. Jo, to se hodí, to je zásné. They are pretty durable, it's made for Britain. That's okay. The one of this. Okay. Co tam máme? Jo. Výborně. Co to je? Nafuk na, na viskospojku, jakoby na ventilátor. Na chlazení. To ti nahání vzduch, víš tam kam má. For buy, it's definitely for this. To tam máme vždy. Plecháče? To je, tam není 5x14, je tam je 4x. 15? 15? 15? 15 plecháče 4x100. To asi nepotřebujeme. Nebo zase jako na Variora. A to nedáme do auta, ne? Dáme já tu? Nebo to je bez kol? Je to s gumama. S gumama? Ukaž můžu, ne? Jo. Já bych to asi nebral, to asi jsou plechy ne, klasické. Ne, asi ne. Co? Ale... No, no wheels? Neby... No. Jako... Hromadné rozhodnutí, chceme plecháče na drifťáka. Oh, you want this? Of course, we want it, yeah. The parts in here? Nice. It's pretty much for all for the Impreza. I had the same one, but I crushed it, so... To je redukce bez středových světel, já jsem to strašně chtěl zalepit. I've got an alternator around here somewhere, but it's for the Oni si to zalepují normálně.
A tady je originál kus takový. To je špatné. Ale to je husté. Tohle jsem fakt chtěl, kámo. My jsme to chtěli právě zalepovat, ať to je pryč. Ten střed celý. Škoda těch, jako ty kola bych vzal, ale my je nedáme do auta. Nedáme, ne? Nedáme. Já vím, kam, ale to by se hodilo. Jako by to husté zní na pacharkých. Hej, nevím ty plechy. Honzi, nevím ty plechy. Jenže my je nedáme do auta, že reálně. Tak počkej, máme dvě auta. Jako jo, no, vlastně jo. Vlastně jo. Já bych vzal. Tak jo. Okay, so we take wheels too then. Wheels too, okay. Takže ukořistili jsme tady ještě rozpěru, dva laminatové platníky, plechač. No o těch jsme se hodně rozhodli, jestli je vememe, ale zase jako na napalení, kámo, je to dobré. A jako pro mě je největší výhra tohle, kámo. Tohle je pro mě banger úplně, protože to je středový díl mezi světla a to rozpůlí ty světla na dvě části, já jsem to chtěl zalepovat. Okay, so what a tady to je. Tunel na Saharu, podběhy a plechač. To je tady naložit a čeká nás cesta domů. Já bych chtěl říct, že těch narazníků... Vždycky potkám někde nějaký narazník a říkám si, tyjo, vemu ho, kdyby náhodou. A teď už mám těch narazníků, tak podle mě 5 nebo 6, něco takového. Ten Origo narazník není úplně tak hezký, nebo jakoby celá ta Stock 13. Vím, že spousta lidí mi teďka řekne, že to je blbost, ale mně se vyzlíbí, že tam prostě nějaký body kit na tom, ať už nějaký, co se na to dával, třeba nějaký střízlivý, ale vypadá to podle mě líp. Nebo minimálně teďka, jak to je s tím lízátkem, tak to tomu taky docela dodává trošičku jiný vibe. Ale jak se na to, však 14, že Hane, jak se na ní nahodí Prahy a body kit, tak když stojí tvoje 14 a moje 14, tak to je úplně rozdílné auto. To je kdybys. Tato vás, že Han je celkem zrádce, protože když se podíváte, tak já nesu dvě kola. A Han si to kula jedno. Protože Han je kulo. Tak on kula jedno. Což není úplně fér podle mě. Ale to sedí, Han kulo. To zní tak japonsky. Han kulo. Takže ode dneška si Han kulo, Hane. Kdo to vychytat musel, víš? Už půjdeš ještě pěšky pro to druhé, no, akrát se projdeš. Co? Počkej, jak to dáme? Dáme narazník do 7 asi, ne? Narazník se tam dole. Ne, narazník dáme tam přes kufr, tam je otevřená. Jo? Ale pro ně bych tam nalázal ty kolesa. Kámo, tohle, dívej. Ti to ukážu dole. Vidíš to? A? Yes! Počkej, to jo, kámo, z toho mám největší radost jako ever. Já vím, že tady je ten nápis, je to prostě jakoby ikonické tím, ale prostě tohle mě baví úplně brutálním způsobem. Mm-hmm. To je styl. Z tohohle mám fakt obrovskou radost. Jakože fakt obrovskou. Právě se tu bavíme o tom, že chceme dát do sedmičky ty platníky. A tam nejsou sklapovací sedačky. Proč? Kamo? Proč by prezident převážel... Co pak ty jakoby... sedmu, jako prezident si kupuje jakože jenom sedmiček, to si kupují běžní lidi, ne? No úplně běžný, ne. Kam, což tam ještě na lyže? Ha? Tak tam je vak na lyže. Jaký vak? Uprostřed, protahneš. To nemá sklepné sedačky, kamo. Co když se v tom autě budu chtít vyspat? Viděl jsi tam někoho, aby převážel v takovém autě blad? No ale dneska ho uvidíš. Já, ale já znova opukuju, já nemám nic proti bavorákům. Ale ty blatníky se tam vlezou. Jo, když jdeš na půl. Ne. To dám radši na půl tu sedmu. Ne, já vím, co chceš říct. Hej, Hane. Dobře, tak vezmeme gumicuky a dáme to na střechu a obmotáme to takhle. No, tak to radši dáme dovnitř. No. A? Mohli jsme vzít tu sem. To by nebyla taková sranda, kamo. Hej, on to přepočnu ještě k sobě, protože to bude asi. Dívej, já ti to ukážu. Jako a kde se bude sedět? No to bude sedět v sedmě. Tak to dáme na ten přední, jako by místo předního narazníku. OK? Kamo, teď mě budou všichni milovníci BMW proklínat. Dobré? Ne, ale hej, znova opakuju, aby nevznikaly žádné ty.
já nemám nic proti BMW, to jsou srandy, já sám mám BMW, jezdím s nima a jsem maximálně spokojený třeba s 36, která prostě sype non-stop. A... Mhm, to určitě. Co ten prezident? Bojkač? Tady někdo musí sedět. Sedět, ne? A v čem, když tam jsou sklopené sedačky? No, oni tady může někdo sedět tím, že se takový ten nárazník otočí a bude to dělat tunel a ty bude sedět takový náma pod tím nárazníkem. Tak to zase ne. Jaký je v tom rozdíl? Jako takhle, řekněme si to na rovinu. Kdybychom jeli mým Ačkem, no, jsme skončili úplně. Takže budeme rádi, že jsme jeli tímhle, podle mě. Každopádně ta cesta bude podle mě masakr, kámo, protože tam za českýma hranicemi, jak jsou ty obrovské vlny. To auto je nesmyslně tvrdé. A je to nesmyslně nízko, kámo. Tady jedeš a jenom kanílek a tum, tum. Já to je taky kvůli tomu, že nevyfuket třeba tolik na tebi, kámo. Ale jsem fakt rád, Lukáši, že konečně vidíš, že auto takhle brutálně nízko nefunguje. Ale já to vím. Ale proč to chceš? Kámo, to je styl. Teď ano, samozřejmě spousta lidí zase si řekne, co to tady říkáme, ale Jeremy mě třeba úplně zahejtoval, kámo, teďka v Praze. Úplně co to máš za prostě obrovské auto a ještě se tomu vysmíval, že to mám fakt jako dost místa. Ale to je, kámo, víš, jak zase musíš to brát jinak. Kámo, kámo, vem si třeba Muska z Polska, když jsme v Polsku. No. Vem si Muska, kámo, no. Musk jezdí u země. Podle mě on jezdí, kámo, normálně, že tě difirakem pod asfaltem. Oni, kámo, jezdí fakt úplně po zemi. Úplně. Low Origin to samé, kámo. Ti kluci jezdí tak, že mají lem auta, prostě se jim dotýká lemu kola, nebo lem kola zachází těsně za to. Musk jezdil tuším jednu dobu na vzduchu. Prostě, víš jak, jako nebudem si zase hrát na to, kámo, že jsme, vole, profi závodníci. To určitě ne, ale když už ty auta stavíme, tak chceme fungovali tak, jak fungovali. Však jo, ale chápeš, to bude fungovat prostě jenom... Já vím, že když je to moc posazené nítko, že to nefunguje tak, jak má. Nefunguje, odspokuje, ale, dělá to kámo, já se ani neprezentuju, že jsem nějaký, já nevím, brutální A++ drifter. To ani neříkám. No, ale já to dělám prostě, protože mě to baví, kámo, a prostě je to styl jezdit po zemi. Tak jo, tak 36 pojede po zemi. Nemůže, to jsem jednou zkoušel na 36 a držel jsem patama o zem. Tak máme ten výjezd z garaže, to se smotalo úplně na zem, kámo, já jsem nemohl vyjet ani ten malý rantlíček, co je na garáži, a když jsem měl ten štěrk, tak jsem cítil ten štěrk na nohách. No vidíš, chceš nízké auto, budeš mít 36 krůle. To nevědeš ani z garáže, kámo. Tak bude na garáži, můžeš to dělat donaty na tom. Vzhledem k tomu, že není to úplně dobrá zpráva pro všechny možná, ale rozhodli jsme se, že 36 zhodíme ze SPZ, tak už minimálně po Prakar festivalu, protože na Prakar festivalu vložíme vám tady teďka video a po Prakar festivalu jezdí prostě úplně totálně otloukáne, jak jsme s Dankem a s Mauglem jezdili fakt jako na krev. A prostě jsme jezdili řádné betly. Takže to auto bylo po relativně celou laku, dejme tomu, mělo japonský bodykit. Říkám mělo, protože z předního narazníku je tak několik částic. Ale to se všechno spraví. To se spraví, to se určitě spraví. Prahy přežili a zadní narazník jsme sundali za včasu, protože kdyby jsme ho nesundali, tak já jsem měl ten Volkis a urval jsem ten bash bar, který je vevnitř, tak jsem normálně vytrhl celý, takže kdyby tam byl nárazník, kámo, tak je úplně off. Já bych jen chtěl konstatovat, že třeba 8 hodin předtím, když jsme jeli na Prakar festival, jsme Lukášovi měnili sklo, které Danek v předchozím videu rozbil, když jsme na letišti. Na letišti jsme byli a Danek ho prošlap. Tak ho rozbil. My jsme ho měnili třeba 8 hodin před Prakar festivalem, aby to auto vypadlo hezky. To sklo tam vydrželo den? Dva dny. Dva dny tam to sklo bylo, než se rozbilo. Protože Danek přišel, my jsme stali vlastně v depu a my s Dankem vždycky přijíždíme k sobě, jenom se sebe dotkneme, když jsme jako u sebe. A Danek, jako jsem se ho dotkl a on přišel, takhle vzal pěst a takhle mi rozbil čelní okno zpátky. Já jsem nechtěl, ale já jsem přišel do depa a kluci, hej kamo, on ti to rozbil okno, běž mu ho rozbít. A já, hej ne, nebudu mu rozbít okno, běž mu ho rozbít. A jako on říkal, že vlastně na 30 je to tak, že to nelepíš, ty to jenom vytáhneš, nasuneš a zacvakneš to zpátky tu gumu. No tak mě to mrzelo, potom mě to fakt hodně mrzelo, ale
na druhou stranu, tak mi rozbil dvě okna. Já jsem prostě šel, postavil jsem se mu na kapotu a takhle jsem plnou silou mu kopl do čelního, nebo plnou silou, normální silou jsem mu kopl do čelního okna, udělal jsem mu tam trošku pavoučka. Ale za dvě hodiny měl nové okno. Takže možná spousta lidí nepochopilo tu srandu, ale ti, co nás sledujou, tak ví, že my s Dankem se docela drtíme. A říkám, rozbil mi dvě čelní okna, tak jsem mu to vrátil aspoň tak, že jsem mu rozbil to jedno. To druhé už jsem mu nechtěl rozbíjet, mi už to bylo blbé. Takže Danku, doufám, že se díváš na tohle video, protože, a pokud ne, tak ho označte, protože pořád ti dlužím jedno okno. Odcházím. Jinou bych chtěl říct, že jsme ukecali docela podle mě dobrou cenu, co kluci? Jo. A ještě jsme dostali spoustu dílů navíc. Tohle je taky prostě nějaký třeba 1500-2000. A hlavně přední narazník. Tím, že nejsou, tak si pohybuju okolo 4-5 tisíc. Tenhle vypadá docela dost zachovalý. Takže reálně jsme se dostali na tu částku, na kterou jsme chtěli, protože nám k tomu dal ty věci navíc. Takže si myslím, že úplně super. Samozřejmě je tam nějaká práce, ale jakohle plán byl dostat se o 1500 euro, což nám v podstatě povedlo. Povedlo. Takže a já jsem nechtěl prodat tu moji starou 13, co jsem měl, ale prostě můj strašně dobrý kamarád a on mě bombarduje úplně non-stop, že prostě to auto chce za každou cenu a tak to dopadlo, ale je to prostě hada, že jsem chtěl tu šedou a je ta šeda. Oh. And the damage? Some Subaru was totaled. BMW was repairable. No one was hurt apart from me. Like I only got because I did this and like an airbag hit me here. So I had like this bruise, like a cracked skin and torn muscle. Oh. Not bad. Like not bad. Not bad. A month without the gym, and I was all right to go. So, not bad. Okay. So, could be worse. So this is the reason we don't drift on roads. So this is the reason. Pretty much. Well, since then I always drive with a radio, and with a guy who checks for me before I go. Still better to take it to the airport, but. Yeah, but. Street racing has some kind of like, you know, like I don't even know how to call it, but it's you mean kind of underlying feeling to it? Yeah, exactly. Yeah, but it's not good. It's not good. It's not safe for anybody at it. Yeah, that's why you go to the mountains in the night when there are only people who drift. We are not for it, actually. We are. Okay, I respect that. Tak jo, máme nakoupeno, máme spoustu náhradních dílů a vyrážíme domů. Thank you, bro. Já bych jen chtěl konstatovat, že když jsme jeli pro Kačerovo Evo, tak nám Kačer všem platil jídlo. Když jsme jeli pro Tomšovo MRO, tak nám Tom všem platil jídlo. Když jsme jeli pro Hanovu 14, tak nám Han všem platil jídlo. Když jsme hledali tohle auto, tak jsem všem platil jídlo. Jsi tam nebyl, kámo. Já se to nemůžu, kámo. Jel jsem s tebou pro auto, platíš. Projel jsi to. Projel jsi to, kámo. Jeden do Mekáče. My jsme si koupili jídlo a všechny jsem pozval na jídlo. Jeden do Mekáče. Za to, co jsme jeden do Mekáče. Kámo, když jsme jeli sem, tak si mi slíbil, že jste tu zpátky jeden do Mekáče. Já jsem nevěděl, že to budu platit, kámo. No to musíš, kupovali jsme tvoje auto. Byli jsme na smažák, byl výborný. Byl, no. Byl. Kámo, kupuje si tvoje auto, ty platíš jídlo prostě. Jdeme. OK, bye. Smrdí tady brutálně benzín, no. Co budu muset vyřešit. Jako, je na tom hodně práce, co si budem. Ale je to staré japonské auto, co by si taky jiného chtěl. Každopádně fakt s klukama zase půjdu na oběd někdy. Ale ne, na druhou stranu jsem prostě udělal radost kamošovi. Čo Honza mi fakt vypisoval úplně. Takhle, já jsem to k němu vezl s tím, že on je karosář a udělá tam karosářské věci nějaké na té, co mám. A on prostě se do toho auta úplně zamiloval. On se do toho auta úplně zamiloval a řekl, že ho strašně chce. Tak mě prostě přemlouval brutálně dlouho, každý den mi vypisoval, že ho chce, že mi pošle peníze zálohu na účet a tak. Já jsem furt říkal, že ne. No a
to prostě není, nic není jen tak, já to jsem si tím 100% jistý. Fakt, říkal jsem, že chci šedou třináctku, šedá třináctka, ten transmitter je taková blbost, ale vyskočil tam ale S13. Zajímavý detail. A vím, že ta převodovka je v háji, no. Ale vím, že Honzovi to udělá prostě radost, takže... Zase na druhou stranu bude další třináctka v okolí, za co jsem strašně rád. Tam bude o další japonské auto víc. Natankujem a jedem domů. Minus slavery, 9 to 5 grinding strive, fucking nigga pay me less. It pay my bills at minimum, but see it pay me stress. Doing this, doing that, and turn around and score you true. How I did it wrong when I just did it like you told me to. Fuck you, eat a dick, that's what I be really thinking. No sir, that's what I be really speaking. Cause even though this job pissed me off, obviously we'll make a nigga piss more, is living poverty. Obviously I gotta work, suck it up and give a smirk. Smiling even though it hurt and see my boss a fucking jerk. They call it a paycheck, it's really disrespect. That shit's so low I can't afford to call collect. And that's better than my jet with the white socks. I'm steady slaving for days, just give me one shot. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a muck, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.